Čau, Kamile. Dobrá pomoc. Sám tomu nevěřím, ale jsme fakt ve fitku. Překvapujete. Tady vidíte práci střihače ve footboxu. Tlumič s výškovou stavitelností. Dobré ráno. Nevím, jestli je úplně dobré, ale je to ráno každopádně. Anjo? Co děláš? Já podsoukám složit to auto, ale víš? Pondělí. Protože já jsem šel spát dneska včera, asi ve 4 v 5 ráno. A v 8.20 mě budila moje mamka. Protože je známá pro vnučku a tak. Takže venku vůbec neprší, jsem vyspaný úplně do růžova a jedeme na odtah. Stíhám to tak, než přijde Honza, protože jdeme natáčet drift projekt. Bude to hodně nabitý týden tenhle. Čeká nás hodně novinek a hodně věcí, které byste podle mě nečekali ani. Takže jdem se do toho vrhnout, my jdem složit auto z odtahovky a vyrážíme na odtah. Nechci to věci, jak to stalo. Co je? Tady se nepracuje. Přiznej se, co jste komu udělal. Já nic jsem neudělal. 10 vteřin zpátky. Takže, tak vidíte pracovní... Čau, tady vidíte pracovní morálku. Já jsem byl na ten odtah. Ukážu vám, co jsem dovez. Tam tu Mazdu. Kamarádce se dojebala spojka. Ale že úplně, to nechtělo ani najet už. To se rozjelo a jelo to tak 3 km za hodinu a pak se to začalo úplně prokluzovat brutálně. Takže to... A přišli jsme sem a tady se nic nedělá. Jak to víš, jako? Vím, že jsem přišel a sedíte v mém kanclu. Sedím já ve vašem kanclu. Hej, hoši, víte co? Já vám něco musím říct. Já jsem to ještě neřekl ani do výkly. Ale se mi budete smát. Další orientaci? Ne. Od zítra chodím do fitka. To jsi to říkal? Ale já nechodím do fitka, já chodím k trenérovi na, jakoby, na ježdění. No, to je tady zavisit. Julian! Tak jo. No, takže už to víte, od zítra mám kamaráda, co trénuje. Budeme teďka jednou týdně a pak dvakrát týdně budeme trénovat fyzičku a věci skrze auta a věci, protože si chci připravit už na sezonu, protože 92 už bude hotová. Ano, stříkám si parfém pod paží, vím, že se to nedělá, ale já to dělám. A takže už budeme trénovat, ať mám trošku fyzičku a jsem tady v autě. A budeme to všechno natáčet a hlavně si cítím, vole, tlustý jak z***. Takže za chvíličku přijde ment, jdeme natáčet drift projekt, takže vám natáčíme určitě něco s Honzou. Emko, co říkáš na můj winter pekač? Já jsem tě doporučil. A jako je tam dost, je tam ne dost, ale jsou tam nějaké vady. No, ale to se vyřeší. A za ty peníze ale dobré, že? Parto, ale tady speciální zacnou navštěv. Nevím, kde je, jestli se zdá, ale někde tu je. Tady se zase stříhá klasicky. Jdeme na oběd? Jdeme na oběd. Ahoj. Nazdar. Čau, Marťo. Čus. Čau, Kamile. Jak se máte? Skvěle. Přiletěli jste letadlem? Ne, záměrně jsme přijeli o hodinu pozdě, protože jsme věděli, že když bychom přijeli včas, tak se tady stejně další 2 hodiny nebude nic dít. Efektivita času! Honzo, čas jsou peníze, jak šivd je svatý. Tak pojďme na jídlo, vymyslíme, co budeme točit a... To víme. Dneska nám dorazila zásoba z Birelu. A kluci montou sedačky do Aus Drift projektu. Je to pojezdový, nebo to jsou... Už si tam dávají pojezdy, no. Aha, akorát, že ty pojezdy jsou asi na jiná úkoly. Jo, to je univerzál. To je univerzál, drpneš normálně do karoserie. No, však to si píš. Univerzál asi to může, ale... Máš tady třeba luxík, že bych se tady maláčko vyluxal předtím, než tam dají ty sedačky a ta špína tam bude prostě už navždy. Všiml jsi, že máš všechny kliky? Ale to je dobrý. Jakoby trochu bordel tam je, no. No právě. Hranolka. A dřívko. Tak jo. Jdem na oběd.
Dobrá, pomáhat. Protiskluzové pracovní boty. Co to vlastně říkáš teda? Na Frenštát? Jako, myslím si, že jste minimálně na ostravském levelu, jakože. A mi strašně moc lidi říkají, že to vypadá jak garáž v GTA, ale já jsem to moc nepochopil a pak mi M-ko poslal screen. A tam jsou taky takové červené sloupy. Každá garáž, která je jako cool, jako v GTA, protože v GTAčku máš prostě neomezený prachy. Což jo, ale tam je nějaká ta, taková... Garáž má taky. Moc lidí to neví. Ale... Ne, já už... Já hlavně nepiju alkohol. Už? Mám aplikaci. Ti ukážu. Jmenuje se I am sober. A potřeboval jsem zjistit, jestli jsem závislý na alkoholu. Nejsem. Nepiju 46 dní, už jsem skoro jako ty. A už se těším, až zase začnu. Jdeme točit, nebo co? Já čekám. Jdeme točit další díl Drift projektu. Pojď na červený gauč, Honzi. Pořádně to rozjedem, ten díl. Tak jdeme dát intro tady na tom gauči. Aha. Fakt? Mhm. Tak jo. Hm? A v kávku mi se pár ještě, aby pozvolila. Čus, vítáme tě u dalšího Drift projektu. Tak si zajedem pro pilku a jedem asi do lesa, no. Na. Ale Honzovi to sekne, ten zadek je fakt pěkný. Takový nadúcaný. Tak, pardon, máme po natáčení. Byl to velmi záživný díl, nebo respektive ještě bude. Ještě nám chybí dotočit jedna challenge. Mega mě bavilo zdobit ty auta, protože to podle doby byla strašná sranda. A ještě jsme přijeli na benzínku a všichni se na nás prostě dívali, jak to bylo strašně funny. Takže jsem mega rád za to, že Honza dorazil. Teď budem točit ještě nějaký vlog a dotáčet. Shit. Zítra budeme ještě dotáčet díl a točit ještě nějaký vlog nebo něco. Pak Honza pofičí domů. A my budeme pokračovat dál. A zítra vychází Drift projekt, který teda tím pádem vy už jste možná viděli. Pokud jste ho neviděli, tak se koukněte. Doskladnili jsme i merch, který se vyprodal. A tak. Takže vyrážíme domů, je asi 1:30 ráno. Já mám trošičku problém v tom, že jsem spal dneska asi 3,5 hodiny, protože mě zbudila moje mamka. Ahoj, mami. Ráno, zítra se děje velká věc, protože ráno jdu cvičit poprvé v životě. Jdu cvičit proto, protože se chci už začít připravovat na ježdění ve velkém závodňáku. A pokud to auto má být 100% ready, tak já musím být taky 100% ready. A já se teď ready vůbec nesítím, takže budu mít mého trenéra, který trénuje jezdce, kteří jezdí ne drifty, ale něco jiného. Ale budeme trénovat prostě věci a cviky a učit se pracovat s tempovkou a těma věcma, tak aby všechny ty situace potom zvládal, protože já se do toho chci opřít úplně na 100%. Nemůže to být jenom o tom autě, o tom, že mám něco málo odježděné, ale musí to být o tom, ať jsem psychicky prostě a fyzicky v pohodě. Takže takže od zítra na to startujem a máme do dubna co dělat. Teďka pojedem jedenkrát týdně, plus bych chtěl jedno plavání, a protože mě baví brutálně plavat. A v leden, únor pojedeme dva tréninky týdně. Je to pro mě obrovská výzva, všechno to budu točit a budu to točit z toho důvodu, protože já si myslím, že kdybych to pro vás netočil a neměl ten head z toho, že vy mě sledujete a díváte se, jestli to dám, tak bych se na to asi vysral. Já se v tomhle si myslím, že bych prostě to nedal. Takže se chci namotivovat tím, že vám to budu všechno točit a chci vám tu cestu ukázat společně toho, kdy se postavilo auto, až po to, že sednem a pojedem na závodě, na reálném obrovském závodě. Takže zítra nám začíná velký, pro mě velký životní krok, já jsem říkal, že nebudu chodit nikdy do fitka a neříkejte nikdy. Dobré ráno, tak dneska jeden jde. Já jsem parto zvědavý, jestli to zvládnu. Doufám, že nezhořím jak papír hned při prvním tréninku. A já si myslím, že ne. Já si myslím, že na mě bude Radě hodný, tak uvidíme. Ale fakt ji neříkejte nikdy, hej. Já jsem říkal, že nikdy nebudu chodit do fitka, ale my jakoby de facto nejdeme do fitka. My máme jakoby takovou svoji místnost, ve které budeme cvičit, ale je to tak? Uvidíme. Je to na to strašně zvědavý. Já budu mít jediný problém,
pěkný Peugeot. Já budu mít jediný problém a to je ten, že mám astma. Tady to budu muset s tím nějak vykaučovat prostě a vyřešit, abych byl OK. Ale prý se dá jakoby zlepšením fyzičky a tady těch věcí dost to astma odbourat, takže pokud to bude mít ještě takový vliv, tak to bude úplně jako masakr. Sám tomu nevěřím, ale jsme fakt ve fitku. Nejsem tu sám, je tady Luky. Ahoj. Ahoj, ahoj. To je člověk, který za to může. Když jsem si dojebal kotník v létě, tak si to možná pamatujete a já jsem před ním řekl, že bych možná začal cvičit a dal se trošku dokupy. Luky trénuje spoustu lidí a dokonce trénuje i závodníky, nebo závodníka teďka, jednoho asi, že? Na karách. Aďu. Adam se jmenuje. A domluvili jsme se, že zkusíme spolu nějakým způsobem, abych se dal dokupy a abych se připravil vůbec na ježdění. Takže není to o tom, že tady budeme teďka chodit a pušovat tady svaly vyloženě na strojích, ale spíš jde o to, abych se dostal do nějaké kondice, protože to, že mám auto nebo budu mít auto na 100% ready, neznamená, že já jsem ready a proto to musíme nachystat tak, abych byl i já ready. Kde to jsme? To není úplně klasické fitko, že to je tam? Tady jde spíš takový na kruháče, na spinning, tady trénuji okay. Vlastně děti, takže... Děti? Děti, no bajkům bez kidy. Ty máš vlastně bajkový tým ještě, jo, to je pravda. Cyklisty, tam mám 40 dětí, no. 40? 40 dětí. OK. No, já každopádně jsem řekl, že kámo, nikdy nebudu chodit do fitka a dívej se, co se stalo. Dneska jsme tu poprvé. O co teda vlastně všecko půjde a co budeme dělat? Tak nejdřív o tobě zjistím vlastně, v jakým stavu seš. Fyzicky. Úplně v píči. Dobré? Takže si vlastně udělali jsme si diagnostiku, že vlastně jestli máš splněný břicho, nemáš, jak jsou nohy a takovýhle ty věci, takže spíš taková jako kondička a pak budeme zaprvo hlavně při řízení volantu, takže ruce, lopatky a takovýhle, abys to měl krásně. Okay. Takže co nás teďka čeká úplně první, ty říkal kolo? Kolo, na to se dřívačku, aby se ti krásně zahřály svaly, takže pojedeme kolo, pak se trošku protáhneme a pak to začne. Já jsem zvědavý. No já vám potom dám nějaký timelapse nebo něco, takže já momentálně jdu na kolo. Tak, máme hotovo. Dneska to byla pohodička. Dneska jsi mě nedal vůbec zabrat. Dneska ne. To bych nedělal na první. Takže dneska jsme zjišťovali jenom co a jak, jo? Jo, diagnostika vlastně tvýho těla. A jak jsem dopad? Já si myslím, že dobře. Až na ty záda, ale břicho zpevněný. Okay. Ruce ty tak jako jsou v pořádku. Okay. Tam jenom to držení vlastně těla. Uh-huh. To jsme zkoušeli tam vedle jedno. Ano, přesně tak. A jinak břicho, když jsem zkoušel, tak paráda. No. Musím si něco dělat, ale... A tak to bude kondičko, že jo? Vlastně, jasné. Takže to nějak jako spadujeme do toho programu. Mm-hmm. Ale důležitý budou hlavně ty záda, aby jsme protáhli ty hamstringy. Protože hamstringy jsou teda jako stažený hodně a záda, tak ty jsou strašně stuhlý. Mm-hmm. A potom vlastně ta ruka, no. Taky jsem zjistil, že Lukáš se neprotahuje, což je největší problém. Takže trošku je donutit před závodama nebo takhle, aby... Mm-hmm. Jsi jako třeba donutil protáhnout třeba na 5 minut aspoň. A... Takže dneska jsi důležitě jako zjišťoval věci? Ano. A teďka si budeš sestavovat, jak to budeme dělat? Přesně. Teďka sestavím vlastně individuální plán, aby jako ti to sedlo, mm-hmm. aby tam byla třeba nějaká kondička, ale v rámci i nějaký posilování. Zítra tě čeká fyzio, mm-hmm. tam zjistíme třeba ještě rozsáhlejší problémy, anebo mm-hmm. naopak ty lepší výsledky. Okay. Takže... Si myslím, že to bude paráda. Já se těším, přesně jak jsi říkal, asi kdybych mi dal hned v palbě ze začátku, tak mě to bude dělat. Tak jdeš hnedka domů, protože jak trénuji ty děcka, tak vlastně přistupuji úplně stejně ke každému. Mm-hmm. Vlastně je to i trošku zábava tohle, že to nesmí být, jakože mě to bolí a jdeš hnedka do toho spolu mm-hmm. dny, ale když spíš tím pohodlným a víš, že minule to bylo pohoda a že není to o tom chodit. Budeme to jako stupňovat. Přesně tak. A čím víc tě to bude bavit, tím víc budeš mít ten drill budovat to sám. Uh-huh. Vlastně já jsem jenom ten, který tě jenom donutí, třeba dneska první den posilovně. To si udělal hodně, protože já jsem fakt říkal, že do poslední hry chodit nebudu.
No a už tady seš, takže si myslím, že už tady je to velký začátek. Hlavně fakt, ty si mi říkal, co mám dělat a prostě šlo to vidět, že to prostě musíš dělat s člověkem, který tomu rozumí, protože jinak já chápu, že bych tam kdybych nevěděl, co mám dělat a ještě bych to dělal špatně. Přesně tak. No a co, tak když to bylo v pohodě, tak dáme ještě jeden tento týden? Můžeme. Tak jo, takže to je z dneška všecko, já se cítím mega v pohodě. Bál jsem se toho, že budu nasraný a bude mi to srát a budu dojebaný, ale já jsem v pohodě. Takže můžeme asi, uvidíme, teď můžeme zkusit dvakrát týdně a uvidíme, jestli to budu zvládat. Protože nečekám, že si to řeknu, ale baví mě to. A jako, já vím, že jsme dneska ještě nic moc nedělali, ale namotivovala mě to k tomu, že vlastně nevím, proč jsem měl strach sem chodit, víš? Já jsem si to představoval asi trošku jinak a je to pohodě. Já si jdu teďka převlézt, jdem točit videa a vidíme se tu tím pádem ještě tenhle týden jednou. Asi teda jdeme k té paní. Jo, na fyzionu kluce, no. OK. Tak jo, zatím čau. Čau. Co Skyline? Dal jsem tam trošku nafty, ono to pak líp maže. Ale první jsem natankoval benzín normálně, že jo. Nejenom maličko, fakt tak ono to je dobrý, když chceš ten motor líp jakoby ušetřit. Ale dal jsem tam prémiovou naftu. Já jsem viděl. A jak to jede, líbí se ti to? Jak svině, překvapilo mě to. Na to, že to je pravostranná k***ka, tak to je jako dobrý. A počkej, to bude mít ještě o třeba 90 koní víc. Jakože fakt hezky to jede, hrozně hezky se to ovládá, jakože když s tím jedeš bokem, tak to je prostě jak kdyby se dal Forzu. A víš proč? Protože je to obrovské to. To je jako fakt dobrý, jediný co mě na tom sere je ta řadička, protože to je strašně... Chtěl by se prostě... bavlo tam rvá, tam by to... Jo, no a hlavně... Taková jako hrozně, hlavně... je to hrozně vysoký a hrozně jako... U Skylineu je problém, že... Se to baklá. Trojka dostrpí na kopání do spojky a tak. Takže když... Já jsem koupil jenom dvojku, ale spíš jakože obecně, že by to chtěl nějaký short trip tam. Je to dobrý, jakože když by to mělo volant na správné straně, bylo by to ještě lepší. Je to líp než Supra, že teď? Fakt to je hezky, jako moc pěkně. A vím si, to bude mít třeba... Protože ta Supra měla hrozný podvozek, jakože já už jak jsem tím nejezdil, jak jsem se na to vykašlal, a to bylo strašný, jakože nebylo to prostě dobře nastavený, a když tam dával ten podvozek, co mi bylo doporučeno, jak to bylo k ničemu. Takže u Honzy na kanálu vyjde video se Skylinem. Tady vidíte práci střihače ve footbokem. Kamu ten pavouk z toho? Kde to to nevidíš? Co se děje, prosím tě? Točíme vám další drift projekt. Začíná to být velmi zajímavé. Neřekneme vám úplně všechno, ale asi vám to došlo, co se teďka tady vidí. Takže jdeme na to. Tak, než přijde Hani, tak si dáme aspoň pár produktů v unboxingu. Jinak dneska jsem byl vyzvědl, už to je podle mě na shopu možná, design, který vytvářela umělá inteligence. Takže to jsme dneska byli vyzvědl vzorek, myslím si, že už to je na shopu. My si jdem rozbalit ty věci, protože Han nebude naštvaný, že je vybalil nějaké věci bez něho. Pojďme kapitán demo. To je nába, každopádně je to OMP a to sedí. A to podle mě sedí, ono je stejné. Takže to máme na winterpackáč nábu. Je to OMPčko, podstava na sedačku, tažný oklop, jako dáreček. Tohle je normální krátká nába, aby se tam hrál víc odsazený volant. Tak, jako další tu máme... Hovno. To nechám Hanovi, on bude mít z toho radost. Vám to řeknu, je to hasicí systém. Ale elektronicky. To znamená, tam se spouští jako elektroimpulzem. Je to takový zrčák, naplněný, připravený. Tenhle je od značky RRS. A... Zabili Kennyho! Máme tady další konzoli na sedačku. A přišel Han. Přišel ti tvůj vysněný... Jo, fakt? Vysněná věc. Doopravdy? Doopravdy. Aha, tohle jsou pojezdy. Kolekce.
Tady máme downpipe na winterpekač. Nebudu říkat, že nejsme trošku rozmazlení, ale víme, že to z toho jde samozřejmě vytáhnout ten díl. A proto jsme si objednali do winterpekače IRP shifter, který je úplně zbytečný. Ale jak by řekl náš slovenský kamarád Koza Bobkov, len pre ten pocit. Vystužovací pláty. Co je Stromflex? Je to náhrada klasických siláčů za sportovní. Jo, tak Stromflex je hlavně vydrží strašně dlouho proti sériovým. Přesně tak. Stuží to a praskají. Každá 46 má dojebané z 99%. V rámci spolupráce s Race Shopem jsme se rozhodli, že mají novou značku CNC 71. Ne, objednali jsme si jejich raidový kit na 90. řadu BMW, to znamená 90, 91, 92. Pokud chcete fakt low budget variantu, běžte do TAčka nebo do MTSa, já bych doporučil spíš tu verzi Sport, asi to, ta Street. Nevím jak na ostatních autech, a na té 92 to nefungovalo vůbec. 46, 36 je úplně v pohodě, co se týče MTS, ale ty 90 zde ještě nemají úplně vychytané. No, samozřejmě je to výškově stavitelný podvozek, takže si ho můžete nastavit, složit si to na zem. Samozřejmě zase je tu debata, jak moc to složit na zem. Já jsem zastánce toho to hodit o zem, ale to už jsme taky na to přišli, díky Odesovi, který nám s tím dost poradil. To auto, čím níž je, tak tím méně funguje i ten podvozek i to auto. Tlumič s výškou stavitelností. Tenhle nemá tu hlost. Tohle je prostě normální přirozený rychlání. Tady to mělo být v pohodě. Co se týče toho, kdyby si třeba zatočila a volá nebo takhle, ale prostě dáváš si na to ten čas, nikam nespěcháš to. To, že tady je to prostě stažené, je to o tom, že když ty ruce zvedneš, zkusí kousiček zvednout, jo, tak ty to prostě tady vytáhneš nahoru, jo. Jo, víš to? Jo. Tady to prostě vyskočí a vlastně tady se to tak jako stáhne a tady se ještě daleko víc prohne. Jo, v momentě, kdy ty ruce zvedne. Jo, takže tam prostě fakt chce. A navíc ono je celé takové trošičku posunuté, to prohnutí, a je, je jako na velmi krátkém úseku. Jo, no, celá ta bedlání lodoza jako je ideální, když je trošičku delší, jo, ale to prostě takhle to momentálně je. Jo. Ale potřebujeme, aby nám to břicho pomohlo to tady spevnit, aby on to tady tolik nevěšel. Připadáváš do těch malíkových hran. To znamená, jako mám tlak že, na maličky, máš víc tlak do malíkové hrany, ono to je vidět, že i tady je takové jakoby vyboulení. Uh-huh. No, vidíš to, že prostě uh-huh. To je tak jako daleko více to. Jedna věc a druhá věc, že vlastně, že my potřebujeme pro dobrý odraz dobrou opolu v oblasti kořenového kloubu palce. Uh-huh. Jo? A tady nám to tak jako úplně ideálně nesvítí. Jo. Jo? Jedna věc, druhá věc je, že vlastně i ta opora přes ten palec je taková jako slitá uh-huh. k těm prstům, jo? Že vlastně ideálně se taky neopíráš o to bříško. Jo? A celkově více svítí ty bříška na té nižší straně. Čus, Paťo, dlouho jsme se neviděli. Tak, právě teď se nacházíme v Mercedesu Ostrava. Možná si říkáte, že to je úplně jiné, protože to tu je úplně jiné a vy to tu vidíte úplně jako první. Je to proto, že je kompletně zrekonstruována celá budova. Zítra tady je opening, už tady nachystána stage, druhá stage, je to kompletně celé předělané, tady nádherné logo Mercedes-Benz a paní Kováčová s panem Kováčem nám svěřili to, že tady můžeme vymyslet z našich fotek, které jsme za celou nějakou průřez spolupráce. Máme tu tohle Gčko, to bude maxi obraz, máme tu tohle Ačko, které je úplně brutální, to fotil dom a je to úplný masakr, jakože tohle je fakt nádherná fotka. A pak máme různé prvky, část z Maybachu, nějaké interiéry, nějaké kola, to si ukážeme potom všechno nahoře. Paťa teďka se staví rámy, nacvaká si to, napne si to a půjdeme to spolu věšet. Mega se na to těším. Tak, máme postavené XXL-ka. Kolik to má, Paťo, 3 metry? 3 metry krát 130, tuším. OK, tady Gčko ještě. Oni budou teda prohozené, oni budou, mám taky koncept vymyšlený, že oni čumakama stojí jakoby k sobě. To uvidíte nahoře na chodbě potom. Takže jdeme si to tam přenést a budeme to montovat. Tak, my máme hotovo. A ještě musím ukázat tady ten krásný znak Mercedesu tady z vrchu. To je brutální úplně a strašně se mi to líbí.
Úplně to dostalo jiný vibe. Určitě si to pamatujete z mojich videí, jak to vypadalo, jak to vypadá teď. A tady máme chodbu. Tady máme takhle Maybach. Tady máme Gčko. Tady bude skladaný obraz, ten se bude dodělávat zítra. Ať to máme všechno přesně rovně, takže tady bude skladaný obraz z SLA. Tady máme Ačko, co jsem s ním jezdil. Tady máme interiér. Tady máme takhle GTčko jenom z části. Tady je kolo mého CLAčka. Tady je interiér a tady ještě brzdička AMGčkovi. Tak, právě teď se nacházíme v Ostravě Mercedesu, protože je tady dneska opening nově zrekonstruovaného celého objektu. Tady takhle krásně rozsvícené auta. Tady tohle předávací místo je úplně skvělé. Já nevím, určitě si to pamatujete z mých videí, jak to vypadalo. A je to celé předělané. Je to z takového dělkovaného plechu. Moc se mi to líbí, no. A i vevnitř je to krásná změna, tam si to ukážeme. Ještě si sem někdy zajdeme se podívat, až to nebude tolik lidí, ať to vidíte pěkně pořádně. Takhle to tu vypadá teď. Je to krásné. Jsme taky vládně stávka, už byla dokončena časově. Když se kouknu na ty obrazy, jak to vypadá. Tady máme detail Maybacha. Tady máme Gčko. Tohle je vlastně ten XXL, ten obrovitánský. Tady potom je takový skladaný. Tohle fotil Pachoťák, ten kousek za frenem tam u nás, takové krásné cesty. Tohle fotil Domko, to je Ačko, to je brutál, to je úplně masakr. Potom to je interiér tady takhle. Tady máme takhle detail tady v salonu. To je moje CLAčko kolo. Tady je, co jsme to měli? To je podle mě to Ezelo, co jsme fotili na schodech. A pak je tu ještě tohle. Brzdič. To je taky, myslím, z toho Ezela, nechci kecat. Každopádně, jdeme se tady podívat, je tady dost lidí, tak nebudeme úplně nějak hrotit to točení, ale něco si natočíme. Tak, byli jsme kouknout. Co na to říkáte? Já si myslím, že je to obrovská změna oproti tomu, jak to vypadalo. Jakože obrovská. A jediné takové, co mně se nelíbí, že tam bude míň aut vystavených, ale mají to tak nejspíš nastavené, takže je to tak uspůsobené. Ale vypadá to brutálně. Krásné světla, krásné interiérové doplňky a je tam spousta míst na sezení a podle mě jakoby na řešení aut a takových věcí, co se mi mega líbí, protože když tam člověk přijde, tak si podle mě chce o tom pokecat, ukázat si to, pobavit se a tak, za mě je to super. Takže přeju nové budově Mercedes-Benz hodně zdaru, ať to všechno vydrží, tak jak má, a ať to všechno funguje, je to tam krásné. A jsem strašně moc rád, že pan Kováč s paní Kováčovou nám svěřili to, že jsme tam mohli udělat ty obrazy do té chodby. Ještě budeme dodělávat dokonce nějaké obrazy, takže si toho mega vážím, že jsem dostal tuhle zodpovědnost za úkol a jsem rád, že se to spoustě lidem líbí, ty obrazy. My teď startujeme tady CLAčko a vyrážíme zpátky na garáž. Dobré ráno, já jsem trošku zaspal o tři minuty na trénink. Čau Luky. Ahoj. Co nás dneska čeká? No tak to je kruháček. A pro ty, co neví, co je kruháč, tak to znamená co? Kruháček to bude taková kondiční příprava, protože jsme si řekli, že budeme nějaký den posilovat, nějaký den kondičku, vyzkoušíme tu i fyzičku. Takže jsem si tady připravil třeba 4 cviky v 4 sériích, když to třeba minutku na jednom stanovišti a pojedeš to jako minutku. Takže jako minutu. Ano, minutu. Přesně tak. A pak je pauza. Ano. To doufám, že to zvládnu. Tak jdem na to. Jdeme na to. Máme za sebou první kruháč. Bylo to náročné. Ty první dvě byly v pohodě. Ta třetí už byla taková na p***. A ta čtvrtá byla nejhorší. Ale dobré. Nevím, co mám říct. Tak, já už jsem v autě. Musím uznat, že dneska už to bylo docela záhul. Jsme jeli kruháč vlastně
3 zastávky po minutách, 4 kola. První kolo úplně chill, druhé kolo chill, třetí kolo už bylo takové horší. A čtvrté jsem chtěl úplně prostě to dát na maximum, tak jsem rubal. Potom jsem tak třeba 15 minut seděl a jako byl jsem úplně vyřízený. Já se těším na ten posun toho, jak to tělo to začne zvládat čím dál tím líp. A hlavně to astma, no, já jsem byl brutálně zadýchaný. Ale že brutálně, takže uvidíme. Motivuje mě to brutálně. A já jsem říkal, že kdybych to cvičil sám doma, tak já se na to prostě po prvním kole vyseru, já to vím. Takže jsem strašně rád, že tam je Luky. Dneska jsme i probírali, zítra si to natočíme, dneska jsme probírali přesné jakoby posezení v sedačce a co funguje a co teda zabírá přesně za svaly a tak. A zítra přijede k nám na garáž, sedneme do auta, sedneme si i na trenažer a budeme se nejspíš asi projet někam na placek nebo někam, ještě uvidíme. Ať Luky vidí přesně ty pohyby, co se dějou a všechny věci, co se dělají. Takže tak, mám radost dnešního tréninku a já vám to tady budu točit, doufám, že vám to nevadí, protože to je pro mě další z věcí, proč to nechci vzdát, protože vás nechci zklamat. Nechci zklamat sebe a nechci zklamat vás a chci vám ukázat, že prostě, když něco chceš, tak to jde prostě vydržet, i když je to někdy... Oj, i když je to někdy pain. On driftuje, to je prase, že? Rozsypeš to? Pokračím ve weekly vlogu, už mám kameru. Máme tady návštěvu. Na letních kolech. Jak si ti jelo? Já jsem přijel ještě, když bylo jenom mokro, akorát jsem se probudil ráno a najednou tady nebylo jenom mokro. To bude sranda. Dneska máme svátek. Nevěřím tomu, co se stalo, ale tačka mi půjčil jeho dodávku. Takhle, když jsem mu volal a říkal jsem mu, že ji potřebuji půjčit, tak byl nakulený. Ale řekl, že jo. Takže jedeme pro koberec do baráku a jedeme touhle krásnou dodávku. Masakr, odpružená sedačka vzduchově a i spolujezdcová. To je jiná, no. Kámo, porno! Upřímně z toho máme větší radost, než kdybychom dovezli ty vole, nevím. Cokoliv. Jo. Masakr, no, že? Víš, co máš dělat. Masakr. Jsi prodat auta a koupit dodávky. Prodat auta a koupit dodávky. Má to vyřívení sedaček? Asi ne, že? Netuším. Nemá, škoda. Říkal jsem si, že nebudu brát výklip, protože jedeme jenom vyzvednout auto Hanovi. Ale jeli jsme pro auto, tady tohle od Haníka, které půjčoval svojí sestře, bylo tam tichle kolo. No a přišli jsme na benzínku a nějaká paní nacouvala nejspíš do kliky, ulomila jí a Han vystoupil, odemkli se tyhle dveře, ale ty dveře nejdou odemknout, takže teďka to auto tady stojí na benzínce, nastartované a my se do něho nemůžeme dostat. Počkej. Ne. Já to zkusím. Luky. Zničíš mi to. Já bych jenom chtěl říct, že už já vím, že to je znič. Je to venku, ale už jsem šel pro lepicí pásku, už jsem šel platit a Han, ne, nekupuj to. A nějak se to povedlo otevřít, no ale. Takže jedeme domů konečně. Ještě jsme nebrali tu kameru, fakt, škoda. Já tady mám dneska Lukyho, co Luky? Ahoj, ahoj. A dneska Luky neříká, co mám dělat já, ale dneska mu říkám, co a jak funguje v autě. Takže si teďka probíráme tady videa a jízdy, samozřejmě od nikoho jiného než od mého miláčka Jamesa Deana. A díváme se na to, jak to funguje v drifťáku. Vlastně kope do toho do spojky, brzdí si a pracuje s plynem. A teď je tím pádem tě nezajímá to, co za tebou, a tebe zajímá, aby si zajel všechno co nejčistší jízdu v rámci těch bodů, co jsou na té trati. Takže kontroluješ. Jo. Teď je si plynule, když ona skoro vůbec teďka jako netahá tolik jako u toho betlu. Takže si jim dělám pár korekcí a to všechno. Ty mu nesmíš, ty nesmíš na něm zase takové dveře, aby si ho rozhodil z jeho trajektorie. I podle těch hledek vlastně vidíš, jak on používá plyn. Oni to mají v Americe tak udělané. Ne, to je jenom jakoby pro diváky, pro porotu. Musíš mít odhad a musíš být fakt rychlý. No, takže obrovská práce s nohama, hydra,
On ani tolik neřadí, on má ve osmičku, takže on je v pohodě, ani dokonce jistý. Já nevím, jestli to má nějak přeplňované nebo nemá. Kluci mě tu přesvědčujou, že půjdeme přes 46 z drift projektu na zimní kola, že se půjdeme svést. Já tu nejsem úplně přesvědčený ještě, ale zkusit to můžem. Takže jdem zkusit na startu 46, přejedem sem bez kola nějak, bez gumy a zkusíme to přezout. Ale nevím, jestli tam dáme 15, protože nevím, jestli máme 16. Takže jdem to teďka zjistit, jdem si pro bundu. Lepší. Tak, jsem vážil, že bych vytáhl růžovku, ale není úplně v kondici teďka na to, abych s ní jezdil po sněhu a nechci ani rozbít na sněhu. Musím jít dát dokupy. Chtěl bych, ať je zase krásná. Golfíček. Golfa můžem potáhat, kurva, za rukav. Tak, musíme tady najít nějaké gumy. Čau, Davy. Jako ideální by bylo, tohle jsou co? To je 15. 15. Musíme najít 16 ideálně. A úplně boží by bylo, kdybychom našli 16 tady tyhle. Jako gum tu máme dost, tak musíme zjistit. A, dívej, jsou tady. Ale počkej, to jsou normální. Zkus se pát, jestli tu jsou ty s tím tyhle. Protože ty jsou úplně brutální. Jinak kdyby někdo chtěl gumy, tak máme. Ale můžete napsat Haníkovi na Instagram. Jsou to 15 primárně a 1150, myslím, stojí guma. A jsou skvělé. Tady je ta kráska. Po posledním točení je tu trošičku bordel. Ale to ničemu nevadí. Tak se ukáž. Jak nic. Tak, ještě než pojedeme se najíst a půjdeme ven, tak si půjdeme ještě natočit S15, protože na tom sněhu to bude brutální. Takže jdeme na to. Tak, voláme si chvíli kámoš, že nasazuji svoji zimní outfit. Tuhle bundu mám úplně radši, sice v ní vypadá nějaký sumo, ale je to přeřovka North Face. A já jsem vůči tomu byl vždycky takový skeptický, ale je to masakr, jakože nejvíc je ta bunda. Volá mi kámoš, že... Ježiš, já vypadám jako kosmonaut. Volal mi kámoš, že zapadl. A jestli by ho nezala vytáhnout. Ty by tam měl hrát. Doufám, že ta bachata střihne tu hudbu z NASA teďka. Vypadá, kdybych nastupoval. Dělej spinné rakety. No, takže mi volal kámoš. A je. Yeah. A jdeme ho vytáhnout. Musíme najít nějakou kurtnu. Protože nepředpokládám, že nějakou kurtnu má. A říkal, že mu to uklouzlo. A skončil ve škarpě. Jedem na záchranu misi. Mise se volá Paťo ve škarpě. Takhle to naple, jo? Dobré. Tak. Kurva! Ne. Takže, máme se na škody. Strašné, zrcátko a platí. Tak to je dobré. To je fíno, mohlo
Ale hlavně jsme to vytáhli, hlavně, že vám nic není, to je podstatné. A zbytek není tak důležitý. Fucking dance to say that ain't gonna fail. Little pussy get his way split. Do not hit my back.